aby a já je budu. Prosím vás, ještě jednou konec diskuzí, pan Weber, nechci vyvolávat, ale pana Webera znám, tak ho jmenuju. Konec diskuzí, všichni si sedněte, prosím vás, abychom ty, kteří sedí a čekají, nezneužívali jejich dobroty. Teď budou ty návrhy. Takže vidím, že téměř všichni sedí, tak bych rád pokračoval, abychom pokročili. A mám takovou svoji chybu, takový technický nedostatek. Máme tady mistra přes to zařízení, pana Motla, a my jsme ho, protože sedí stranou toho pultu, vynechali při představování, tak se omlouvám panu Motlovi a prosil bych ho, aby se představil. Že, dobrý, to si pak nezapomeňte zapnout, je to vypnutý, jo. Takže já si vezmu tady jiné, kdybyste chtěli, můžou kolovat dva ty mikrofony. Já jsem se trošku zapomněl představit, jmenuji se Josef Motl, jsem majitel agentury Motl Sound a jsem tady za SKDE. Podporuji technické a zabezpečuji veškeré jejich akce po České republice od zhruba listopadu 2011. Podporuje proto, pochopitelně bezúplatně, podporuje proto, že souhlasím. Děkuji, to je asi vše. Ještě vás poprosil, když mluvíte na ty mikrofony, snažte se mluvit takhle kolmo. Nikoliv takhle, to nemluví. Kolmo asi z 10 cm, děkuji. Děkujeme Pepovi. A teď bude takový napínavý bod jednání. Prosil bych vás, abyste se přihlásili všichni. Pepa Růda si vás tady zapíše a budeme vzájemně poslouchat návrhy odpoledního jednání. Ještě jsem tady dostal takovou technickou připomínku, že dva, kteří tady teď momentálně nejsou, nebo jo, z občanské iniciativy Cesty k sobě, chtějí odpoledne odjet, protože, nebo musí odpoledne odjet, protože mají nějaké pracovní úkoly, tak jestli byste dovolili před obědem jim nějaký krátký, nevím, na kolik minut to bude, krátký vystoupení, protože už po obědě nebudou. Jestli jsem to teda dobře pochopil, paní Šerfová? Pochopil? Dobře. Všichni jste slyšeli, paní mluvila bez mikrofonu, zopakuju to, před obědem, který by měl být v jednu hodinu, to znamená tak za 3/4 hodinky, že by na 5 minut, jestli jsem to pochopil zase dobře, vystoupili a po obědě by odjeli. Souhlasíte? Já teda souhlasím. Většina, nebudem to počítat, většina je pro, čili dobře, tak jsou taková pravidla, kdo je proti? Tady Roman je sám chudák, no takže většina demokraticky. Kdo se zdržel? Kdo se zdržel? Dobře, takže je to. A teď bych rád, kdybyste se přihlásili všichni, kteří máte návrh, co po obědě budeme projednávat. Způsob by měl být nejdřív diskuze. Čili pan tady má. Já bych navrhl za vlastně nejstarší i nejmladší, protože jsou studenti a ptají se. Moment. Ptají se lidé, to znamená od popeláře až po genia, říkám, co dál. Čili můj přínos bude to, svolat Českomoravský, posléze Československý národní výbor,
jako se zástupci všech zúčastněných skupin, jako první akt, a pak krom kritik na naše poměry předložit alternativu. To znamená hospodářskou, morální, protože i morální aspekt je tady v naší společnosti v takovém stádiu, že na školách a nechci se vyjadřovat, se učí na osnovách, které vypracovali ještě straně odaní soudruzi a stranám odaní soudruzi. Říkám stranám odaným. Dobře. Systémové změny jsou nutné, protože kosmetické změny jako volby a tak dále samo o sobě nic nevyřeší. Dobře. Tyto. Musí být změněn volební zákon a tak dále. O tom chci hovořit. Čili a svolání teda Českomoravského sněmu. Čili první návrh je svolání Českomoravského sněmu, kde by se odsouhlasili, jestli jsem to dobře formuloval, systémové změny. Pan Ponert. Já bych chtěl dát do toho programu to, co už jsem tady říkal minule, nebo vlastně mimo, aby jsme si tady ujednotili ten postup, jestli budeme spolupracovat, jakoby, nebo respektovat politické strany, anebo jestli se tady vyhraníme proti politickým stranám, to znamená bez politických stran. Na základě toho vlastně bych žádal, aby jsme vyvinuli diskuzi, jak změnit volební zákon, jak do toho zakomponovat referendum, který vlastně bude součástí těchto změn, ale myslím si, že otevření dveří je změna volebního systému nebo změna volebního zákona bez přítomnosti politických stran, to znamená vypuštění té věty z politických stran, bez politických stran, to znamená to je klíč ode dveří, který můžeme otevřít a když se nám to podaří otevřít, pak je tady 17, 18, 19 listopad a tak dále a to všechno už začne fungovat za pochodu. Budeme na to připravený. Tak. Dobře, je tady druhý návrh. Zdeněk Ponert navrhuje, abychom se vyjádřili, to znamená asi nejspíš ti, kteří se budou chtět vyjádřit. Nemyslím si, že můžeme někoho nutit k vyjádření. Jestli budeme dál trvat na systému, který tady do současné doby je, anebo jestli budeme prosazovat změnu volebních zákonů, já si dovolím Zdenka doplnit, k ty změně musí dojít taky v ústavě. Pokud by se měnily volební zákony a potlačila se ta vedoucí úloha politických stran, tak se musí ale taky změnit ústava. V tom smyslu. Pán se tamhle hlásí z Hradce. Jo, pardon. Pardon, Vladimír Sobotka se hlásil dřív. Nehádejme se, kdo se hádal dřív. Já jenom chci podpořit tady to, co říkal Zdeněk. A jelikož mám právní vzdělání a teorie státu a práva byl můj obor, mezinárodní vztahy taky, tak bych vám chtěl navrhnout, jestli chcete v tomto jednání míti to, že když budete chtít vyslyšet to, co říkal Zdeněk, tak já to jenom podpořím a řeknu vám podle ústavy a podle listiny základních práv, že na to máte právo a řeknu vám proč a jak a budu to dokumentovat originálama, jak komunikujeme s Bruselem, mám je u sebe. To znamená, že to podpořím po té právní stránce. Jestli to chcete od nás slyšet o čtvrté odboje, můžeme vám to všechno zdokumentovat. Dobře. A proto jsme přijeli. Dobře, čili je to v podstatě podpora návrhu pana Ponerta. Jo. Pak Hradečák. Ale příště už to nedělejte. Já se pokusím navázat na celou řadu věcí.
pokusím se navázat na výsledky minulého jednání nezávislých iniciativ v červenci, které mělo hlavní výstup v tomto smyslu, že demokracie prostřednictvím politických stran nefunguje. Paradigma této demokracie je již neplatné. Proč? Musíme si uvědomit, že v dnešní době politické strany prakticky 100% převzaly bývalou negativní roli církví. Stejně jako církve měly víru, politické strany mají své ideologie. Stejně jako církve měly inkvizici, stejně tak politické strany mají politické policie a v dnešní době zejména mediální manipulaci. Stejně jako církve kážou vodu a pijí víno, stejně jako církve zneužívají moci k neprospěchu občanů a obyvatel. Dnes už není obecný nepřítel církev, ale jsou to politické strany. A demokracie prostřednictvím politických stran není demokracií, nýbrž je to zvrhlá úchylka na cestě k demokracii. Uvědomme si, jak vypadalo minulé století v rukou politických stran. Dvě světové války, které zařídily politické strany, bolševismus, fašismus, Polpotův režim a podobné radosti. Dobře, ale Vladimíre, já bych rád, ještě... kdybychom tohle byli jako, abys vystoupil takhle v diskuzi a odpoledne a teď, abys dal návrh. Teď jenom prodiskutujeme, co se bude projednávat odpoledne. Čili tohle to by mělo být předmětem tvý diskuze. Nechci vás poučovat, ale abychom teda k někam dospěli. Já už to krátce. Čili návrh. Návrh je, abychom se například nezaměřili na to, že podpoříme Národní sněm. My jsme tady NIO, tady je platforma, na které se můžeme dohodnout a zařídit ve společné dohodě a společnými silami dostatečný počet lidí na Václavském náměstí 17., 18., 19. listopadu. A musíme se dohodnout pouze na té myšlence, za kterou ty lidi pozveme. Dobře, čili návrh je podpořit 17., 18., 19. listopadu co největší účastí demonstraci na Václaváku. Ruda to má zapsaný, další návrh. Ne, počkej, 31. Nemáte slovo. Jak jsem řekl, jako... Ne, nemáte slovo, nereagujte. Tam má pán slovo. Dávají se návrhy. Teď se dávají návrhy. Já bych jenom k tomu... Nejsem bolševik. Děkuju. Já bych jenom chtěl k té změně vládních nebo změn zákonů, že než se začnou měnit zákony, musí být změněna ústava, co tady jste říkal vy, co jste doplnil, co tady doplnil Eda, takže zásadní musí být především změna ústavy, pak na to může navazovat teprve změna zákonu. Panu Marašivi, protože ten dneska se hlásil. Ne, pak teprve ty. Vážení, já bych na vás chtěl apelovat tak, jak to dělá předseda. Tohle to by měly být návrhy, jak vlastně postupovat dál. Tohle to skutečně tady zaznívají diskuzní příspěvky. A já bych chtěl přednést návrh, ne diskuzní příspěvek. Diskuzní příspěvek je něco jiného. Já bych chtěl přednést tento návrh. A návrh zní, aby jsme se mohli na něčem domluvit, tak se musíme napřed domluvit mezi sebou. Já jsem sem přijal proto, abych vám nabídnul šanci, jak mezi sebou, mezi různýma iniciativama, i když SKDE není tak úplně iniciativou, ale vzhledem k tomu celkovému uspořádání zatím mezi ně počítejme, jak se domluvit. A to je stěžejní
věc, která hýbe celým tímto setkáním. Zkuste mě vyslechnout a můžete mě zavrhnout, můžete se mnou souhlasit, můžete cokoliv. Je to můj návrh, aby jsme tento můj projev předřadili diskuzi. To je skutečný návrh programu, který teď předkládám. Já nediskutuju, já neříkám, jak to budu říkat těm ostatním. V podstatě tady říkám to, co říkal Poner. V tom mým příspěvku musí být rozhodnutý základní princip ano politické strany, ne politické strany, ale taky to, jestli my s tímhletím proudem půjdeme nebo nepůjdeme. Teprve tenkrát, když se domluvíme, se můžeme domlouvat dál. Můj návrh tedy je, udělejme to tak, že mě dovolíte, abych tady přednesl svůj příspěvek před tím, než budeme diskutovat. Děkuji za slovo. Další je pan Ponert. Ne. Technickou poznámku, tak jsem to tak vnímal. Dobře, další je číslo 33. Já bych chtěl říct asi tohleto, my se tady bavíme o politických stranách, ale já si myslím, že v první řadě bychom měli oslovit Českou televizi. To je veřejnoprávní jako médium a vůbec prostě se nechová jako veřejnoprávní médium. 34, pan Moravec. Prosím vás, je tady program, který... já mám dost silný hlas, rokenrolový. Je tady program, který tady je navržený. Tam v tom programu je neděle pozvaný hostů diskuze. A je tam pan Mareš uvedený, že má tady mít projev. Tak bych teda nechal na tom programu, aby pan Mareš to řekl zítra. A teď do jedné hodiny zpívá, já nevím, asi 20 minut, tak tady navrhujte, kdo co chce říct, jak to chce říct a o tom se potom bude po obědě diskutovat, že jo? Tak nevím, proč by teď měl být projev pana Mareše, když tady všichni chtějí mít nějaký projev, jistě taky závažnej, tak ať pan Mareš má těch 5 minut, navrhne, co chce říct a potom ať se o tom diskutuje, nebo se ho nechá mluvit dál, třeba, ať mluví třeba 3 dny, mně to je jedno. Jo, čili mám to brát jako protinávrh, proti návrhu pana Mareše. Jasně, je tady, je tady program, tak budem psat. Dobře, Ruda to má zapsaný, budeme o tom potom hlasovat. Další je číslo 22. Číslo 22. Pane kolego, prosím. Takže jenom jsem chtěl připomenout to referendum, to je jako ten návrh. Mluvil se o tom, jaký návrhy, co podnikat potom. Čili máš na mysli to, že pro ty, kteří tady nebyli, přečteme návrh toho referenda, aby... Ne, není potřeba, myslím, že ne? Čili jak tom, abychom, je to návrh, abychom projednali, že všichni budou podporovat referendum znova, nebo já tomu nerozumím? No ne, jako já jsem chtěl... uvíc na pravou míru to, já teda sice nemám právní vzdělání, ale chtěl jsem říct, že si myslím, že je jasný, že jinak než tím referendem to změnit nepůjde. Jo, čili... Jenom tuhle tu poznámku, nic víc, jako zatím... Jo, čili není to návrh, je to jenom poznámka, jasně. Dobře. 24. Ale opravdu krátce, jo? Velmi krátce. Já budu velice na svůj formát stručný. Podívejte se, nemůžeme ani pana předsedajícího ostrakizovat, že byl v politických stranách, ani nikoho. To, že dojde k transformaci i těch, kteří se trošku zasloužili o tenhle stát, daleko dřív než leckterá iniciativa, tak to je nezvratný fakt. Na to jsou dokumenty. A jsem ochoten ekonomů, kteří pracují na ekonomické reformě, předložit i materiály napříč 50-60 lety, oč naši lidé usilovali. Lidé, to znamená, poučme se, neostrakizujme nikoho a naopak najdeme výchozí bod a dokonce
velmi krátce, jsem jednoznačně od počátku, od roku 90, proto, aby politické strany si financovali všechno. Ale to není, prosím vás, žádný návrh. Já bych se ohradil proti... jednoznačně, pane kolego, to bychom museli ostrakizovat i vás. A to jako není předmětem diskuze, ale naopak... Ne, to sem nepatří, tohleto. Promiňte, ale to sem nepatří. Jako, jako znova systémové změny, ano, jak jsme navrhli. No, ale to není diskuze. Prosím vás, nepleťte si to a rušíte tady to jednání. A já se ohrazuju proti tomu, že bych byl předsedající. Já tady nikomu nepředsedám, já nejsem předseda. Já vám tady řídím to jednání, já se snažím být jenom řídící tady schůze, jo. Já vám nepředsedám. Někdo to řídit musí. Prosím vás, já jenom takovou technickou otázku, když někdo bude mluvit, radši se postavte, aby vás každý viděl, jak hezky vypadáte a mluvíte. Děkuju. Dneska. Teď je číslo 26 přihlášený. Já bych řekl, že změna ústavy není nutná, protože článek 17 říká, že lidé mají právo se volit přímo, anebo si mohou volit své zástupce. To je v ústavě a není potřeba měnit ústavu. A chtěl bych říct, to je jedna věc. A druhá věc, referendum jako takový nám nebylo umožněno 23 let, aby tady bylo. A dokavať tam budou ty politické strany sedět a dokavať to budou ty politické strany řídit, tak vám to referendum nikdo nedá. To znamená, změnou volebního zákona vyměníte ty lidi, který tam doteďka sedějí a nedali nám 23 let možnost udělat prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu. Já bych řekl, že referendum je až druhý bod toho, jak docílit těch změn dál. Dobře, ale Zdenku, to zase není žádný návrh, to je... No ne, je to návrh tou změnou volebního zákona bez těch politických stran. Rozumím. Doufám, že si to Ruda poznamenal. Teď 39. 31, baka. Takže čtvrtý odboj navrhuje, aby se přijmulo do programu, co říkal pan Mareš, pan Ponert, a čtvrtý odboj je tady od toho, aby tomu dal právní rámec. My vám řekneme, kde máte tu odvahu najít. Tady je ústava, vzal jsem si originál. A když budete chtít slyšet, proč do toho máte jít, já vám to ocituju přímo z ústavy, ale i vyložíme, od toho jsme přijeli my, protože čtvrtý odboj není žádná strana ani hnutí, ale náš úkol je bojovat za všechny, kteří se nemohou nebo neumějí bránit. Jelikož máme to právní vzdělání a víme, že právo je na vaší straně, tak my vám to právem podložíme. Podporujeme návrh pana Ponerta a pana... Teďka Jiří Weber, postav se, prosím. Já bych měl jednu připomínku, přesto poměrně podstatnou. Pakliže diskutujeme a opíráme se o listinu základních práv, o článek třeba 23 ohledně odporu, tak uvědomme si, že stejná listina zaručuje občanům sdružovat se v politické strany. A takže já si myslím, že tohle je daleko náročnější, než si iluzorně myslíme. Jako, uvědomme si, že z legislativního hlediska chápu, a taky to chci pochopitelně, že jakýsi privilegovaný postavení politických stran by mělo padnout, ale na druhou stranu si moc neumím představit, že bychom legislativně zvládli politické strany zakázat. A tohle to si myslím, že je vážná věc. Čili návrh, Jirko. Jirko, je z toho nějaký návrh? Připojíš se potom do diskuze. Dobře. Prosím, postaňte. Já navrhuji do diskuze. Takže, dobře. Navrhuji do diskuze zařadit bod projednání kandidatury profesora Zeleného. Tečka. Výborně.
prezidentská kandidatura, materiály jsou na stole. Děkuju. Nejsou tady v podstatě žádný další čtvrtý odboj. Tak si myslím, že bychom měli jednotlivý návrhy, které tady zazněly. Tady bych chtěl jenom odpovědět. Způsobem. Ano, máme pro vás odpověď, proč politické strany zač a jak. Pane Herl, nechte to na diskuzi na odpoledne. Teď návrhy, ať za chvilku bude oběd. Ještě se tam s návrhem hlásí pan s číslem 17 zádu. Vážení přátelé, pokud jde teda o tu kandidaturu, tak já si myslím, že by všichni kandidáti měli mít stejný prostor, to znamená, aby jejich petiční listy byly na všech radnicích. Tam pán vzadu, číslo 17. Já chápu legislativní vaše problémy, že 3 hodiny se tady dohadujeme, kdo bude mluvit v příspěvcích, kdo nebude mluvit v diskuzi a tak dále. Tady probíhá jakási diskuze, jakési příspěvky a nevede to opravdu k ničemu. Já vím, že každý má na srdci něco si říci, proto vám znova opakuji, pojďme teda po tím obědě si říct, že každý může dát svůj krátký pan Herl, pan Mareš, příspěvek těch 10 minut, aby řekl, co má na srdci. Po dalších věcech můžeme opravdu věcně o těch věcech diskutovat. Furt se tady mele jakoby diskuze, jakoby příspěvek. Pojďme protože lidi neumějí se kontrolovat. Zdenku, já ti slovo nedám. Prosím vás, není diskuze, jsou jenom návrhy a o těch návrzích budeme hlasovat. Vám taky nedám slovo, protože bychom nikam nedošli. To byste se tady vykecávali všichni. Teď budeme jednotlivý návrhy projednávat a hlasovat o nich, jo? To naše jednání musí k něčemu vyjít, nezlobte se, ale není možné to pořád připomínkovat a diskutovat. Teď jsou návrhy o tom, o čem budeme odpoledne diskutovat. Tak se kontrolujte. Přečti to. A protože to má Ruda zapsaný, tak on je bude, já bych to po něm nepřečet. Tak to bude číslo. Tak já se pokusím to nějak interpretovat, jaké návrhy padly. Tak návrh pana Valenty diskutovat systémové změny řízení státu na základě svolání Českomoravského sněmu, potažmo Československého sněmu, jestli jsem to dobře napsal. Jste pro, aby se o tomhle diskutovalo? No, prosím vás, kdo je pro, tak ať zvedne ruku a byl to první návrh. Spočítáme hlasy a uvidíme. Takže já vás budu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Napočítal jsem 23. Prosil bych Soňo, kolik nás tady je. Přesný počet. Dobře, zjistíme, kolik nás tady je, vrátíme se k tomu. Další návrh Zdeňka Ponerta. Zásadní přístup k tomu, jestli bez politických stran anebo s politickými stranami, protože tím se tohle shromáždění rozdělí prostě na ty, kteří chtějí jít jedním směrem a druhým směrem. Chcete o tom diskutovat, jestli s politickými stranami nebo bez politických stran? Čili je to návrh, abychom odpoledne si řekli, jestli s politickými stranami nebo bez nich. A si myslím, že to ani počítat nebudu, protože se optám, kdo je proti. V podstatě nikdo není proti a zdržel se. Výborně. Další dva. Bod je... Musíte se podvolit většině. Tak. Byl? Další bod. Další Rudo. Bod, pan Herl, právní podpora právě Zdeňka Ponerta a SKDF v těch myšlenkách, tak o tom se nemusí hlasovat, to je prostě konstatování. Další návrh pana Vladimíra Sobotky, sjednotit se na společném
vyjádření, co těm lidem chceme nabídnout a pod jak, za jakým účelem je chceme svolat na toho 17., 18., 19. listopadu. Čili musíme prostě najít společný návrh a společný postup. Chcete se o tomhle bavit v diskuzi? Já si myslím, že taky nemusíme počítat. Je někdo proti? Jeden. Tak zas ta demokracie je o tom technická taková poznámka. Vrátíme se k prvnímu bodu tady kolegy Řečnýho. Je nás 38 a 23 bylo pro, čili většinou bylo projednání dohodnuto. Ano. Byl přijat. První návrh. Další návrh. 31, teď nevím jméno. Pán s číslem 31, jméno. Ne, já jenom nevím jméno. Děkuju. Návrh zněl změna ústavy. Čili chcete se bavit o tom, zda je nutná změna ústavy? Kdo je proti? 4. Zdrželo se 2, 3. Já se domnívám, že z 38 7 je menšina, čili návrh byl přijat většinou. Další návrh. Pan Mareš navrhuje opět podobně jako pan Sobotka, jak se domluvit na společném postupu, tak to, nebo tak hovořit delší dobu, vysvětlit své názory a nebo ano. A ještě teda, aby to bylo všem jasný, pane Mareš, dej mu mikrofon. Aby to bylo všem jasný, prosím vás, na jakou časovou dobu asi hello. Předpokládáte? Není to zaplý. Vážení, ten můj návrh zněl takto. Jestli já můžu přednést v delším časovém horizontu to, jak já si představuji, že my všichni bychom se měli domluvit. Já jsem přesvědčen o tom, že vám dám podnět k tomu, jak všichni, bez ohledu na to, že jeden jsme pro holky, jeden pro holky, jiný pro něco jiného, jsme schopni se domluvit. To je můj návrh. Já nemluvím o návrhu v tom, kterým budu vám to říkat. Já mluvím o tom, že bych to měl říct dřív, než budeme o tom diskutovat. To je můj návrh programu. Tam je ta úprava. To je to, co jsem říkal. Jak dlouho časově to asi bude? Aby všichni věděli. No, já bych to viděl tak, skutečně minimum, já bych to viděl na půl hodiny, ale obecně, aby se to vysvětlilo do detailu, bych potřeboval 2 hodiny. Já se domnívám, že mi je nedáte, takže nějaký rozumný kompromis by byl tak asi hodinu, ale záleží na vás. Já bych to nechal na návrhu, ať se vyjádříte k tomu, jestli chcete půl hodiny, hodinu nebo víc. Ale na druhou stranu si uvědomte jednu věc. Když to vysvětlím do mrtě, pane, tiše, tak jste tiše, schopni tiše. Se domluvit. Ne-li, tak je tam pořád nějaká distance. Romane, běžte ven si to vyříkat. Já myslím, že jsem to vysvětlil dostatečně. Pardon. Ten pán tady systematicky ruší. Nejlepší by bylo, kdyby si set nakonec, aby ho tady nebylo slyšet. Ale to tady, ano, zase takže pan Mareš, návrh zní, chcete vyslechnout pana Mareše dřív, než začne diskuze, on teda v každém případě 5 minut má právo, chcete prodloužit těch 5 minut, aby stačil vyslovit všechny svoje myšlenky a na jak dlouho mu dáme prostor. A proti návrh pana Moravce byl vůbec se tím nezabývat. Nebo
Ne, nechat to na zítra, nebo na pozdější dobu. Dobře, tak ten tištěný návrh programu, to bylo předběžně, teď se jedná o konkrétní návrhu, takže to... To musíte dát jako protinávrh oficiálně. Rudo, on to dal jako protinávrh, aby to zůstalo podle navrženého programu na zítra. Ano, to dal pan Moravec jako protinávrh. Rozuměl jsem, pane Moravec, takhle? Jo. Tady mám SMS od občanů. Prosím vás, jenom velmi krátce. Postava prezidenta republiky, zda ano či ne, a zda může být i bič mamá za to, že je teda respektive podezření z trestného činu vlasti zdraví. Tady mám toho. A dokonce otiskové. Co bych tam nepřidával s žádným příkladem. Nikdo nebude přistakovat tady toho. Ano. Mě se hlasí už občané. Dělají nás otázky, takže možná, že občané nás budou takhle... Čili prezident republiky. Čili je tady dodatečně, já jsem vám rozuměl, už buďte prosím vás ticho, Ruda si to poznamená, budem o tom tak hovořit. Tak je to další z návrhu. Já nechci nikoho peskovat, ale už je tady oběd, jo. Takže, abychom... Tak tohle bychom měli ale dodělat. Ještě. Abychom doprojednali, co nemá nějakou technickou. Ještě jsme přeskočili tady Soňu, bohužel se omlouváme, mě uteklo číslo, takže prostě dáme ještě Soně. Máme dva body, tak to dojedeme. Já se omlouvám, ale mám důležitou ještě poznámku, chtěla bych dát do jednání, abychom teda projednali si a zvolili si nějakého zástupce za hnutí iniciativa vůbec občany České republiky při styku s médií a vůbec ještě, nevím, jestli se dneska k tomu dostaneme, jestli budeme jednat o 17., 18. a 19. listopadu, taková klíčová záležitost převzetí médií do rukou vlastně občanů. Myslím si, že bychom měli mít svýho mluvčího, který by opravdu obhájil naše požadavky a na tom, na čem se vlastně dohodneme. Takže vidím to jako stěžejní. Takže další návrh. Tak to, ten je připsán nakonec, tak já se vrátím k tomu panu Marešovi. Jaký prostor mu chcete dát? Návrhy jsou 15 minut, 30 minut. Dejme tomu tyhle dva na... Ne, 30, 15, ne, 30 minut. Takže 30 minut, 45 minut. Dva návrhy. Dejme hlasovat. Prosím vás... Tam musí být ještě... Co chceš robit? No, taky tam může být, že vůbec ne. No teď to teď... Tak mě nechte mluvit. Takže protinávrh je, že pan Mareš má pouze 5 minut. Kdo je pro? Tak kolik to je? Počet. 2, 4, 6, 7. Návrh zněl, že pan Mareš bude odpoledne mluvit půl až tři čtvrtě hodiny. Protinávrh pana Moravce zněl, aby to bylo až zítra. Pan Mareš by vystoupil po obědě jako první. Pan Moravec dával protinávrh, aby to bylo podle návrhu vám všem rozeslaného programu, aby to bylo až zítra. Čili nejdřív se hlasuje o... Nejdřív se bude hlasovat o návrhu, proti návrhu pana Moravce, aby se to dneska odpoledne neuskutečnilo a pak budeme hlasovat o návrhu pana Mareše. Čili nejdřív prosím vás, kdo je pro protinávrh pana Moravce, aby pan Mareš vystoupil až zítra. Je pět hlasů proti. Kdo je pro vystoupení pana Mareše po obědě?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21. No, tak je to většina. Takže z 38 je 21 většina a kdo se zdržel toho hlasování? Ještě jsme neřekli, jak dlouho. Jestli 60 minut nebo 45 minut. A nevím, jak to uděláme technicky, jestli teda půl hodiny, kdo je pro půl hodinu a kdo je pro 3/4 hodiny. Čili nejdřív, kdo je pro půl hodinu. 3. A kdo je pro 3/4 hodinu. Takže to je z té většiny většina. Určitě ti, co hlasovali proti, nebudou hlasovat pro 3/4 hodiny ani pro půl hodiny. Je to jasný? Čili většina se dohodla na 3/4 hodině. Takže je tady ještě další návrh? Ještě několik. Takže pan Mareš bude mluvit 45 minut. Jdeme dál. Alex Saša navrhuje projednat otázku referenda. Ano, chcete se o něm bavit? Ne, teď. Tak to je jednoznačný, jdeme dál. Pan Fojtík navrhuje, jestli projednat oslovení České televize a dalších médií a jakým způsobem. Chcete se o tom bavit? Takže taky není co řešit. Další návrh, Zdeněk Ponert. Změna ústavy není nutná, protože stávající ústava umožňuje změnu řízení státu tak, jak je napsaná. No, dobře, je to v podstatě ale vystoupení, je tady návrh a o tom ano, návrhu budeme hlasovat. Takže jste pro, aby se o tom hovořilo po obědě. Ano. Výborně. Tak. Je to většina. Nemusíme počítat. Tak ale samozřejmě připomínka bude odpoledne, ne teď. Teď jsme odhlasovali, že se o tom budeme bavit. Budeme se o tom odpoledne bavit. Je tady oběd, jo? A ještě teda máme tady nějaký dluhy. Tak pět teď, minut máme ještě čas. Teď zrovna pan Weber navrhuje projednat otázku existence a vlivu politických stran. To ne. To nelze zakázat. Dobře, tak chcete se o tom bavit? Chcete se o tom bavit? To teď řešíme. Chcete se o tom bavit? Čili návrh je... Jasný. Ono to všecko souvisí jedno s druhým. Pan, nemůžete, pardon.
pan Patka Romane, ticho. Navrhuje Romane, ticho. Projednat kandidaturu Milana Zeleného na prezidenta. Chcete se o tom bavit? Dobře. Je to v podstatě... Já to teda nepočítám, jo? Když vidím, že nás je většina, tak můžeme počítat, ale už je tady oběd. Teď jsem si nestačil zapsat tadyhle pro cash, co jste navrhoval. Jasně, čili tak to bude součást... Já si myslím, že bychom se o tom mohli pobavit při tom profesoru Zeleným. A ano, je tady ano. Ještě nějaký a další? Ještě tady byly dva dodatečné návrhy. Projednat otázku trestního oznámení na prezidenta Klause, nebo jak to tady padlo. Jo, chcete se o tom bavit? Ano. Kdo je pro... Kdo je proti? Proti asi 5. A kdo se zdržel hlasování? No tak většina byla pro, takže ano. A poslední, Soňa Čifáry navrhuje projednat otázku mluvčího tohoto shromáždění NIO, který bude zastupovat toto shromáždění vůči médiím. Chcete se o tom bavit? Určitě. Dobře, tak tím jsem vyčerpal všechny zápisy. Takže v podstatě ještě návrhy... technická připomínka. Soňo, a rychle. Už je oběd. Omlouvám se, ale mám důležitý ještě jeden návrh do jednání a týká se to pana Václava Klause. Navrhuji, abychom bojkotovali a zastavili práci na otevření Klausova institutu k novému roku. A já nevím, jak vy, ale já bych si teda nepřála, abychom jako my občané měli hradit po období, kdy pan Klaus vlastně nebude ve funkci, abychom přispívali nějakými 50 000 vlastně měsíčně ze státního rozpočtu na jeho osobní zájmy. Mám k tomu potom tady určitý podklady. Navrhuji teda do jednání bojkotovat tady tuhle tu akci a domluvit se na nějakém postupu, jak teda neumožnit, aby pan Václav Klaus měl na Hauenspalce pronajatý zámeček za peníze občanů České republiky. Rozumíme, Soňo. Čili návrh je, jestli jsme schopni se dohodnout a jednat od návrhu Soni, abychom bojkotovali nějakým způsobem, a to bude předmětem diskuze, Muzeum Václava Klause. Ano, Institut, já to paroduju, tak... No, určitě, bude to v podstatě součástí toho bodu o trestním oznámení, že? Tak to můžeme zahrnout. Takže do toho. Takže i tento bod byl odsouhlasen a... Jak bude teď probíhat, myslím, že to bylo všechno. Tak já se teď chci zeptat, jestli jsem na někoho nezapomněl, protože nepředpokládám, že zbude čas, abychom pak něco přidávali. Kolega, ještě. Tak, já tady vidím starší lidé, ale zapomněli jste taky na ty mladý lidi, jo, abyste taky oslovili studenty. To je první návrh. Taky já jako mladý kluk si přeju změnit změnit ústav. Nerušte jednání. Ale ne, to buď se sticha. Tak můžu mluvit, nebo... No, mluvte, no, mluvte. Jestli to má mluvte. Vůbec cenu. Takže odcházejší s tím, že to tady na
Buďte zticha, prosím vás. Rušíte tady jednání, systematicky rušíte. Jeste a nemluvte. Povídejte, kolego. Tak. Návrh je, aby jsme zapojili mladý tak lidi. Tak i mladý lidi a taky si přeju, aby se nemůžu mluvit za všechny. Kolego. Mluvte. Takže bych chtěl, nemůžu mluvit za všechny mladé lidi, nevím, jak to cítí oni. Ale rád bych tu ústavu změnil. Je to můj návrh, protože se to týká i mladých lidí, nejenom starších. A je to můj prostě návrh. Jako abychom zapojili mladý lidi tak, studenty, a oslovili mladý lidi. Dobře, tak. Je to zapsaný. Kdo je proto, abychom jednali o tom, že zapojíme mladý lidi? Tamhle se baví, i Weber se baví, neví vůbec, co se tady děje. Je to většina, takže ano. Je to většina. Budeme se bavit o tom. Prosím vás, je to poslední bod, který tady proběh a... abyste věděli, jak bude pokračování, samozřejmě jste si všimli, že už se rozdává oběd, čili bude oběd a po obědě, než vystoupí pan Mareš, protože jsme to nestihli před obědem, tak se s náma rozloučejí paní Šorfová s kolegou Moravcem. Jo, čili já se domnívám, že se budeme snažit, abychom začali ve 2 hodiny. Přestávka. Zařvalo na vás, protože rušíte. Rušíte se.